jsem udělala schválný bylo nějaký ultra náročný taste test. A docela mi to číslo překvapilo. Tak musím říct, že jsem vlastně hrozně ráda, že jsem šla. Si zacvičím trošku silový trénink doma. Teď pizza time. Takže tam akorát jít běhat rychle, pak ready. Ne, ale jdem na to. Dobré ráno, jdu dneska do práce na 3:45. Včas jsme měli sora a těžko se mi stávalo, protože jsem přišla domů dost pozdě, ale jdu do práce 3 na 9. To je dobrý. Jedu teď z práce domů a chtěla jsem udělat schválný zraní na diplomku. Jupí, můžu ti psát. Krásné ráno. Všude byly louže, já jsem si chytře zatákala celý kalhoty. Nevím, co s tím budu dělat, byla to hrozně. Se zaštvala trochu. Já jsem dneska budu běhat intervaly, bylo nějaký ultra náročný. Já si opět dělám bed office, já nejsem schopná pracovat už ani u stolu doma. A dělám tady u toho forma. A papa miňonky. Dobré ráno. Se dneska opět nechtěl stávat, potřebuji si svých 8,5 let spánku a bez toho to nejde. Zkouším bezkofeinový kafíčko. Taste test. Ale jsem to strašně moc mlíka, takže je to studený. Ale ne dobrý. Pole. Fali, jdeme. Jdeme. Hello, už tady máme středu a já opět ten týden vůbec nic nestíhám. Podle mě tady nebylo ani žádný záběry zase, protože já fakt jako tam furt jsem tam z práce do školy a tak běhat. Ale teďka jsem vlastně byla v práci, šla jsem rychle vyvenčit, potřebuji ještě tady pár věcí poklidit a pak poletím do školy. Ale mezi tím tady mám souhrn toho uplynulého týdne. A já jsem vlastně nevěděla sama, kolik jsem toho naběhala. Teď jsem se podívala až vlastně dneska ve středu. A docela mi to číslo překvapilo, protože jsem typovala něco okolo 35-40 km. A koukala jsem se, že tam mám 47,4 km, což je jako dobrý. Cokoliv jako na 40 je fajn, na 45 super, když se to blíží jako 50, tak úplně top. Ale hodinky mi hlásí neustále unproductive, takže z toho začíná být trošku špatná, nevím, co je za problém, ale běhala jsem mi dobře a to je důležitý. Já už letím do školy, vyšla jsem o trošku dřív, abych si došla ještě do Lidlu koupit něco k svačině, protože jsem se nestihla najít doma. Je asi 8 večer, já jdu teďka ze školy a chci jít ještě běhat, respektive nechci, ale cítím, že jsem celý den někde seděla, že to potřebuju, takže hry se na to. Jakmile přijdu, převlíknu se a jdu na to, jak moc jsem mi dneska nechtěla po té práci. Tak musím říct, že jsem vlastně hrozně ráda, že jsem šla, protože po těch spoustě hodin práce a školy to vlastně za odměnu. Dobré ráno. Já jsem opět nemohla usnout a opět se nemohla vstát, takže jdu až na 9, ale spala jsem nějaký 7,5 hodin, což není moc. Fočko time! Ravini! Ne, skákat, ne, skákat. Došla jsem si do Uga na muffin s balkánským sýrem, který je 69, ale na ICK 55, takže podle mě chutné a mega se na to těším, ale nemám 5000 Uga doma, ups. Já jdu ze školy domů, dneska je v plánu rest day, takže nejdu běhat, ale chci si dát nějaký cvičo, asi podle Pamely třeba na půl hodinky, na 3/4, možná na hodinku, uvidím, jak jsem bude chtít, ale aspoň nějaký trošku posilování, protože jsem dlouho nic takového nedělala. Po docela dlouhé době jsem se rozhodla, že si zacvičím trošku silový trénink doma, takže jdem na to, dám si nějakou Pamelu a jsem zvědavá. Pizza time.
krásné páteční ráno. Já se chystám akorát jít běhat rychle. Pak chci zkusit takovej suchý šampon v peně, co se musí fenovat, protože má hlava není úplně ready. A zároveň si ji nechci úplně vejít, takže to chci dneska vyzkoušet. A pokud to ještě tak ukážu. A potom běhání a po umytí hlavy a skulturnění jdu za kámoškou na oběd, asi na kafe, možná i na tady se podíváme, uvidíme, jak nám bude přát počasí, protože dneska je tam docela hnusně. Teď zrovna neprší, takže doufám, že stihnu celý běh bez deště, uvidíme. Tak já jdu na to. Já jsem akorát doběhla a už tady mám uřvaný z rudičky. Bylo to nějaký náročný, běžela jsem 5 kilometrů a moc mi to dneska teda nesedlo a navíc poslední kilometr jsem docela slušně zmokla. Falí! Ale co to je toto? To je lášky! To je lášky! Prší. Tak to nevím, jestli půjdu úplně na trhy. Ale suchý šampon vybrám v tom pěně, ale to bylo nic moc, čím to nefungovalo. Nevím, co jsem udělala špatně, ale trošku lepší to asi je. Ale kdyby tam dal normální suchý šampon, tak je to 100krát lepší, takže asi tak. Nedoporučuji. Klidně se to vrátíš na to parkínku. A já tam nezačala šmát. Klučí. Faňko. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau. Let's go for a run. Ready? Ne, ale na to. Můj víkend není úplně záživný, protože mě čeká psaní seminárek. Teď makám na jedný, zítra chci napsat druhou. Respektive jsou to jako skupinové seminárky, o to je to ještě možná těžší. Ale makám na tom, no, takže to je můj víkend. U mě z toho začaly bolet oči, takže jsem se rozhodla, že budu šprt. A doufám, že mi to pomůže. Každopádně, zatím mi to moc nepomohlo. Furt nemám nic, co to vyhla, to potřebuji napsat jenom asi A4 a mám 0. Čistou 0. Snažím se koukat na to, jak se má běhat. Když půjdu běhat třeba na hodinku, asi tak za 3 hodinky, takže se tady inspiruju holkama, který běží mimochodem mega ultra hustě. Hezky to čváchtá v tom bahničku. Nevadí. Tak to jsem trošku nedomyslela, bahničko. Ups. Neva. Trošku víc bahnička. Mám odběháno 13,29 km a bylo to nějaký lehčí, než jsem si myslela, že bude, takže top. No tak, prostě pěkně takhle dopadly ty boty, jo, potom. Hnus. Oni jako nebyli čistí ani předtím, jo, a to je na extrém. Takže to musím umýt. Ups. Já jsem byla běhatena. Vrátila jsem se z běhání a stala jsem si zase ke škole. Tenhle víkend fakt je toho nějak hrozně moc, dodělám ty seminárky, všechno. V týdnu se budu muset začít učit na nějaké testy. Ale dobrý. Žiju zatím. A musím říct, že z toho mám fakt radost, byl úplně skvělý. Měla jsem skvělý tempo, tepovka to je úplně nic moc, ale běžela jsem s tím tempem jako úplně nádherně, takže mám fakt radost. Jakoby co si budem, nejradši bych si lahla tady vedle šmudliny, nebo tam vedle ty druhý šmudliny. A nic nedělala. Ale bohužel škola nebočka. Kam jdeš, kámo? Když jsem do pelíšku? Kam jdeš? Falí. Kam jdeš? Jdeš k nám? Jdeš nahoru? Nevím, co chce prostě. Klasika. Jo, on se chce napít. No jo. Má schovanou vodu. Tak bych si s vámi chtěla jenom rozloučit, protože já jdu teďka ještě venčit tady ty šílený zrůdy uřvaný, ale to je všechno. Mějte se a zase příště. Ahoj.